drazí soukmenovci, Havlovská sedlino společnosti. Dnes neoslovuji pana prezidenta, protože pan prezident je v Číně a tam mě pravděpodobně neslyší, ale když tu pan prezident není, je třeba hájit jeho zájmy a vysvětlovat jeho kroky, že Jirko Ovčáčku, no zase neděláš svoji práci. Tak především, proč pan prezident jel teď v době, kdy se nám na náměstí schází lec jaký ten odpad společnosti? Proč pan prezident jel do Číny? No, ta bene se tam setkat s přítelem Vladimírem Putinem. No, právě proto, milí přátelé, právě proto. Jak už pan prezident mnohokrát řekl, jezdí do Číny, aby se tam naučil stabilizovat společnost. A je pravda, že v tomto mají Číňané obrovskou tradici. Vemte si, že to je civilizace prastará. Tam se také objevily kraválisti, bylo to někdy na konci 80. let, dokonce na náměstí, představte si, které se jmenuje náměstí nebeského klidu, se objevili takový kraválisti, No a stačil jeden takový trošku razantnější zásah a podívejte se na náměstí klidu, na náměstí nebeského klidu je už krásných skoro 30 let zase klid. No a kdo jiný je větším ještě odborníkem možná na stabilizaci společnosti než Vladimír Putin, že? Podívejte se v Rusku, tam taky nějaké kraválisty moc nepotkáte. To znamená, je jasné, že pan prezident jel do Číny, tak říkajíc, poradit se se stejně zkušenými státníky. No, víc hlav, víc ví. Dalším důvodem je samozřejmě obchod, to je jasné. My máme s Čínou impozantní obchod, doufáme samozřejmě, že to bude lepší, zejména je pro nás samozřejmě důležitý vývoz do Číny, že jsme vývozní ekonomika, Tady to někde mám. My vyvážíme do Číny skoro tolik jako no, na Slovensko. Dobře, ale podívejte se, zase je velice důležité, že mnohem, mnohonásobně víc než do Číny vyvážíme. Tak z Číny dovážíme. My z Číny například dovážíme obrovské množství ocely. A díky tomu u nás nebudou muset dělníci už dělat ocel. Místo toho můžou, já nevím, tak třeba pracovat v zemědělství. Navíc ta čínská ocel, ta má úplně unikátní vlastnosti. Je to třeba nůž z takové ocely můžete klidně dát na hraní dětem, nic se jim nestane. Samozřejmě také se mluví o tom, že pan prezident chce propustit pana Kájinka. Proč? No, Pořád je to o tom samém, milí přátelé. O stabilizaci společnosti. Hmm. Myslete na to.